Nejvyšší sopka Nízkého Jeseníku, přírodní památka Velký Roudný, se od roku 2007 pyšní 20metrovou dřevěnou rozhlednou. Na vrchol vede z obce Roudno zelená turistická značka a od silnice mezi Roudnem a Křišťanovicemi, kde se dá zaparkovat, v sedle mezi Malým a Velkým Roudným je to nahoru necelý kilometr. Stoupání po louce je docela příkré a tak si lze při odpočinku užívat krásné výhledy, které se cestou nabízí. Poslední krátký úsek trasy vede lesem a rozhledna se ukrývá mezi stromy do poslední chvíle. Ještě než se dostaneme k rozhledně, je potřeba zmínit stolový kámen ze sopečné horniny, který se nachází vpravo vedle cesty těsně pod vrcholem. Je to památka na boj mezi Bohem a Luciferem. Horu kdysi osídlili čerti a do okolí dštili síru, rozhazovali žhavé kameny a vůbec dělali rutiku. Lidé modlitbami přivolali Boha, který Luciferem mrštil o zem a tím vytvořil velkou díru, v níž navěky zmizel. Za ním pak naskákali všichni čerti. Při jejich urputném boji se dotyčný kámen rozlomil na 2 kusy. Na jedné polovině jsou stopy po drápech Lucifera a na té druhé zůstala boží stopa, v níž se drží voda i v době sucha. Tak praví pověst. Toto se událo na konci 3. hor nebo na začátku 4. hor, proto od té doby sopka nesoptí. Dalším objektem na vrcholu tohoto stratovulkánu je kaplička z roku 1933, která podlehla socialistické péči a schátrala. Roku 1998 se podařilo pobořený objekt kapličky obnovit, později byla obnovena i křížová cesta k ní vedoucí. V přístřešku u kapličky je umístěna kovová schránka s vrcholovou knihou. Výletní restaurace, jejíž pozůstatky jsou zde patrné, je ovšem již minulostí a zbyly z ní pouze ruiny. Takže dojíme vlastní donesenou svačinku a hurá na věž. Rozhledna je celoročně volně přístupná a unese 16 osob, proto se před výstupem nezapomeňte přepočítat. Vyhlídková plošina je v 17 metrech, je zastřešená a vrcholek stříšky je ve výši 20 metrů, to znamená, že je ve stejné nadmořské výšce, jako je nejvyšší vrchol Nízkého Jeseníku, Slunečná. To je rovných 800 metrů nad mořem. Dřevěnou modřínovou konstrukci projektoval Vladimír Šarman z Krnova, který je také autorem rozhledny na vrchu Vyhlídka, dříve Melcemberg, v krnovské čtvrti Ježník. Na vyhlídkovou plošinu vede 72 samozřejmě dřevěných schodů a po jejich zdolání se nám otevře pohled na obec Roudno, nad kterou se tato sopka, mimochodem nejvyšší z 5 nízkojesenických sopek, vypíná. Vodní plocha pod horou je hladina rozlohou 9. největší přehradní nádrže Česka, Slezské Harty, na řece Moravici, jenž částečně zatopila 6 vesnic. Skoro celý byl zatopen Karlovec, z něhož zůstal zachován pouze kostel svatého Jana Nepomuckého, jehož původ sahá až do roku 1599. Okolní Nízký Jeseník, včetně nejvyšší hory Slunečně a jihozápadně, a Malého Roudného, se skrývá za hradbou stromů vyšších, než je rozhledna. Severně se díváme na Krnovsko, Bruntál s další sopkou, kterou je Uhlířský vrch s poutním kostelem Panny Marie Pomocné. Východně se nachází Opavsko a na jihovýchodě vidíme Oderské vrchy
a za nimi potom modrou hradbu Beskyd. Nejkrásnější výhled z rozhledny ovšem směřuje západním a severozápadním směrem na hlavní hřeben Hrubého Jeseníku s jeho nejvyššími dominantami.